Co každá F1 vlajka znamená v závodě? Zelená vlajka značí, že trať je čistá a může se znovu začít závodit plnou rychlostí. Žlutá vlajka? Pozor, nehoda před tebou, žádné předjíždění. Dvojitá žlutá vlajka? Vážné nebezpečí na trati, zpomal a buď připravený zastavit. Červená vlajka? Závod je přerušen, nebezpečná kondice na trati. Modrá vlajka? Lídr závodu tě dohání okolo, nech ho projet. Bílá vlajka? Pozor, pomalé vozidlo před tebou. Červeno-žlutá vlajka? Kluská vozovka, olej, voda, úlomky monopostu na trati. Černá s oranžovým kolečkem značí mechanický problém monopostu. Zajď co nejdříve do pitů. Černobílá vlajka? Nesportovní chování, poslední upozornění. Černá vlajka? Jsi diskvalifikovaný, konec hry. Šachovnicová vlajka? Konec závodu.